společnost je diverzitní, takže je logické a správné, abychom toho využívali i v rámci zaměstnávání lidí, aby i pestré týmy tvořily pestré produkty pro celou společnost. Talent každého člověka nejlépe objevíme, když jsme dostatečně zvědaví a otevření k tomu poznávat, co v každém z nich je, aniž bychom dopředu si dávali filtr předsudků. Pro mě ta diverzita je o rozmanitosti. Rozmanitost je v podstatě o možnosti dialogu a ten dialog právě směřuje k tomu, že kultivuje to prostředí.